Hezký dobrý večer vám všem u televizních obrazovek. Pojďte se podívat, kdo je tentokrát připraven v šatně. Ne, není to repríza pořadu. Říkáte si, ty už tam byli. Byli. A byli tak vynikající, že jsou tady znova. No. Hanka Křížková, dobrý večer. Dobrý večer, zase. Piju jenom vodu. Ano, a sklenička je paní Hudečkové, předpokládám. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Počkejte, ještě ne, teď nejsem krásná. Oni mi malujou úplně novej ksichtík. A teď si vím, že já to ještě vidím zblízka. Já jdu radši dál. Iva Hitnerová, rád pokleknu. Dobrý večer. Dobrý večer. Krásně slušivá, velikonoční, no a Ivo Šmoldas. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer, já piju to, co kážu, tudíž nic, jo. Já myslím, že vás potěší pozor dopis, který přišel na moji adresu. Vážený pane Cibulko, píše vám faninka až ze Slezska. Oblíbila jsem si váš pořad hned na začátku, sympatická dáma. Sepsal jste Adinu Mandlovou, to jsem nesepsal, ale má ráda pořad Sejdeme se na cibulky. Na cibulce. Bez cibulky neuvaříme žádné jídlo. V sobotu se dívám jen na Barrandov. Exkluziv Kateřina Brožová a nakonec vy. Kdo vám vybírá hosty? Já mám ráda trošku. Pana Šmoldase, Náhlovskýho a Donutila. To jsou dobří vypravěči. A ještě pan Fousek, toho taky miluju. Knížky si kupuju i od pana Větvičky z receptáře. Kdo mi leží v žaludku, je Paul Reich. Toho nemusím. To radši Babicovi Dobroty nebo Kluci v akci. Jak se říká, 100 lidí 100 chutí. Na Vánoce budete mít špičkové hosty. V pátek se dívám i na pana Šípa. Kraus mě nezajímá. Jste dobrý babič a moc vám držím palce. Přeji hodně zajímavé hosty a vždy vyprodaný sál. No, tak se pojďte podívat, jestli je ten sál vyprodaný. A paní, Ježiš, já jsem nemenoval, teď byste nebyla slavná, paní Stanislavo Pekařová z Litultovic u Opavy. Je tady pan Šmoldas, výborný vypravěč. Dobrý večer. Dobrý večer vám tady v Pražském divadle u Hasičů, opět vyprodaném. Máváme velikonočně na vás doma u televizních obrazovek. Dámy a pánové, pokud si vzpomínáte, měli jsme tady na Cibulce vánoční sezení odborníků, kdy jsme si velmi, myslím, fundovaně a vážně povídali o vánočních svácích a vám se to tak líbilo, že jsme stejnou partu odborníků pozvali i dnes na Velikonoce, kdy to tady už máte všechno za sebou dnes, že? Tak, abychom probrali vůbec tradici těchto svátků, abyste se dozvěděli taky něco zajímavého. Dámy a pánové, jsme rádi, že naše pozvání opět přijala paní docentka Hitnerová. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Je tady samozřejmě i, co jsi byla, profesorka nebo? PHDR. PHDR. Tak je tady i PHDR doktorka Hudečková, ano. Je tady pan doktor, jste normálně, tak to něco víc. Já nevím, co je, že jo, docent aspoň. Ne, to je míň. Co byste chtěl být? Profesor, kdyby se jmenovalo teda. Profesor, výborně. No. Dámy a pánové, pan profesor Šmoldas. Dobrý večer. A dorazila i bakalářka Křížková. Ano. Studuji na MGR. Studuje na MGR, samozřejmě. Docentku Kubelkovou omlouváme, je na sympóziu v Římě, když jsou Velikonoce. Děkuji, odletěla tam spolu se zvony. My bychom to měli opravdu probrat vážně, ale nejdřív mi řekněte, protože tolik ohlasů, co jsem dostal na to vaše vánoční povídání, to jsem snad ještě nezažil. Vaše hlášky vstoupily do tohoto národa. Prožívali jste to taky? Řekl vám někdo něco, Ivo? Mnoho lidí se mě ptalo, jak byla ten zvyk s tím vyhazováním psa pozadu z okna. Chcete-li uchránit dům před zloději na Vánoce, vyhoďte psa zadkem napřed z okna. Ano, ano. Paní Kubišová moc zdraví. Oni měli plno psů se zadkama z okna. Omrzlejma chudákama. Martino, tvoje poučka, že špína, jak je to? Moje poučka je, že špínu není nutno uklidit, leč nazdobit. To je... Ta zlidověla, taky byly nějaké ohlasy, stala se s odbornicí na Vánoce? Ano, spousta žen, děkovné dopisy. To ano, ale já jsem chtěla říct, jako je to trošku trapný, ale to je i moje velikonoční poučka. A přijdou další dopisy. Napíšou ti všechny bordelářky z Česka. Ale... Pane profesore primáři, jak jste to měli vy? Vaše roztomilá historka s tím nakopnutým kolenem byla tenkrát velmi aktuální, že jo?
No, to je pravda, ale o Velikonocích se mi nic takového nestalo. Ne? No. Prozatím. Bohužel. Prozatím to možná to přijde, že to na mě čeká. Určitě by mě někdo mohl nakopnout a Bůh ví, co z toho povstane. To může přijít ale i na dušičky, že jo? To může být kdykoliv. Haničko... No na dušičky by to bylo fatální. To je pravda. Haničko, co ty, byly nějaké ohlasy na naše vánoční povídání? No byly samé dobré, se ke mně teda dostali, ale ještě musím říct takovou, takovou hezkou tečku za těmi Vánocemi. To my ti poradíme, byla, tady je to samé inteligence. Že jsem byla nedávno na návštěvě u Ivy na kafičku a chtěla jsem zkoušet právě s tím psem jejím tu tradici. A Iva nechtěla. Nechtěla. Nechtěla v praxi? Nechtěla. Já jsem to chtěla vidět. Asi se nebojí zlodě. Neletěl. No, ne, pardon, já jsem tomu stejně rozuměl, takže pes se háže teda hlavou napřed, ale vy u toho musíte být zadkem v oknu. To byly Vánoce, pojďme se věnovat, máme tady velikonoční svátky a já jsem se rozhodl hned na začátek prověřit vaši odbornost. Jednou věcí, kterou já shodou okolností vím, tak se tím pochlubím. Když už něco vím, pač moc toho není. A na to jsem se totiž ptal kdysi, když jsme dělali takový pořad o češtině, hody, hody, doprovody. Já jako malý, všichni jsme chodili, že jo, a hody, hody, doprovody, dejte vejce malovaný, oni nám to dávali, já vejce nejím, takže Velikonoce nemusím, ale ta, co to je doprovody, jako doprůvodu, to je moje první otázka. Ví to někdo z vás, zeptám se dopředu, aby se přiznal, že to ví, co to je? Hody, hody, doprovody, co to znamená? Já si myslím, že je to úplně logický. Chodí hodovník, jo, ten jako dostává ty panáky, no a musí mít doprovod. Yep. A tam se obrací ta básnička k tomu doprovodu, jako doprovody. Jo, takhle. Tak hody, ono už je zmateční. Doprovody. Hody, hody, protože chodí koledník na koledu, že jo? No, jo. A hodovat je úplně něco jiného. No. Takže ta celá básnička je špatně. Ano, vy všichni, kdo jste dneska chodili a říkali hody, hody, doprovody, špatně jste to měli. Koleda, koleda. Doprovody. Dejte koleda, vajíčko. Koleda, doprovody. Ano, čili koleda, koleda, koleda. Dejte vajíčko malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý slepička. Mně se líbí, jak Martina automaticky ty panáky. Víš, že to je normálně jako vejce se dávají původně? No. Proč mi to někdo neřekl? Mě vždycky žádají mý koledníci, žádají vždycky panáky. Jo. Já jim tak trapně nesu ty čokoládové záležitosti, někdy i namalovaný vejce, jako. A oni vždycky říkají, no, paninko, my chcem něco jiného. To je právě to... důkaz, jak ty tradice splanily. No. Ano, jako, ano, ano. Jenom ano, chlasta. Ano. Ale já jsem třeba hrozně i... bytá, protože bydlím ve městě, copak já mám nějakou slepici, vajíčka. Říká vám potom snese ta slepice, mě nic nesnese, já to vždycky musím koupit. Jo, jo, no. No. Hele, teď jsou vejce v akci. Víš co, no. Z Polska. No, už kvokaj. Hele, no a co vy hody, hody, doprovody? Tak tady je to hody, hody, dejte tedy výslušku i tomu, kdo jde se mnou. Jak to vidíte vy, Haničko? Hody, hody, doprovody. Já teda musím říci, protože jsem žena, tak jsem, jestli si myslíte, že sedím nakřivo, tak si to myslíte dobře, protože jsem tak střískaná. Z jedné strany, jo. A proto to nesnáším, ty Velikonoce. Kvůli této tradici, že vy, chlapi, zkrátka třískáte hlava, ne hlava. Jo, já potom už ani nedokážu zvednout ten kýbl s vodou odpoledne, abych vás polila. Víš, co se mi líbí v Anglii? No pardon, Anglii. Kdyby to bylo hlava, nehlava, tak no, vás nebolí tak zadek. Ale mně se líbí tradice v Anglii. Ano. Tam ženská přiváže chlapa k židli. Fakt. A potom on, aby byl rozvázán, tak musí něco dát. A co můžu dát, když jsem svázaný na židli v tu no, chvíli? No tak zamysli se. Zamysli se. Můžeš přislíbit. Já jsem kouknul, kam si na vteřinku mrkla, Martinko, ale to si taky nedokážu představit. Jako co přislíbit? Přislíbit to, co jsme mluvili v úvodu. Může přislíbit dárky, může přislíbit peníze, ale cokoliv. A u koho jsi tam byla, prosím tě? Tam to je tradice, která je normální. Ne, mě to říkala jedna tanečnice, se kterou jsem spolupracovala na jednom muzikálu. A ta říkala, že se to tam běžně dělá. Že jsou chlapi přivázaný u židle. Ano, ale to byla striptýzová tanečnice.
Ne, že to tam dělá běžně v každé rodině. Ano, ano, jo. Váničko, historka je to hezká. Zopakoval bych svou původní otázku. Co to znamená hody, hody do provody? Hody, hody do provody. Jo, ty jsi se, já myslela, že jsi se ptal na Martiny. Ne. Já bych... To je jak u zkoušky. Ano, to je jak u zkoušky, no. Já chci vědět, jestli je tady někdo ještě takhle chytrý jako já, nebo jsi... Já si myslím, že jsi chytrý opravdu hodně. Taky protože já souhlasím s výrokem Martiny, že já si myslím, že ten doprovod tam musí být, protože když potom vidím ty chasníky, jak jdou ze začátku tak a potom tak... To jsou taky střískaný jako ty. Ano, ale jinak. Ale... Pane docente, doktore, primáři, magistře... Vy to jistě budete vědět, vy jste člověk sečtělý. Já jsem to věděl, ale zapomněl jsem to, jako pokud jde o ty doprovody, ale tuším je název nějakého svátku, ale ty hody, jo? Ono tam se říká hody, že aby se nemuselo říkat vrhy. Že tím to končí většinou. Vrhy budou zítra ráno potom, víte to? Vrhy, vrhy, doprovody, ale vy jste to řekl správně. Vy jste to řekl správně, opravdu. Velikonoční svátky původně trvaly, ne, že bych se koukal do papíru, ale vypadá to tak jako decentně, tak Velikonoce bývaly osmidenní slavností, začínaly tedy v neděli a končily další nedělí a to byla takzvaná provodní neděle, čili zkráceně provoda. Takže hody, hody, do provody, to není dohromady, do provody, ale do provody, čili do té provodní neděle. Ale tak se to blbě ale píše. Ty to blbě píšeš, protože sedíš na křivo. Ve zpěvnících se to blbě píše. Opravte zpěvníky, je to zvlášť. Hody, hody, do provody. Aha. No a potlesk nebude? Anička už to tady naznačila, první otázka je na snadě. Ptal jsem se i u vánočních svátků, jak jste na tom vy s velikonočními svátky? Malujete vejce už 14 dní dopředu, uklízíte, pečete beránky, pletete pomlásky nebo u vás doma, nebo ne? Ivo, jak to máte vy? Já, protože samozřejmě mě vždycky ty zvyky a tradice bavily, vždycky to vyhledávám, zvlášť když byly děti malí, tak jsem jim chtěla dělat to šťastné dětství a nastudovávala jsem ty zvyky a ono to vždycky vypadá tak jako líbezně, že to začíná hezky jako třeba na škaredou středu, že se člověk nemá škaredit, protože by se škaredil po celý rok. Jo? To je pořád hezký. Pak je, že třeba v pátek musíte vymect, musí hospodyně vymect celý dům před úsvitem a smetí donést na křižovatku, vyhodit, aby se domů vyhly blechy. Pozor, na křižovatku. Jak jsem si to tak představovala v praxi, jak půjdu na evropskou s tím smetím. A pořád je to ještě roztomilý, ale najednou začnou ty záludnosti, ty stresy, o kterých jsem se zmiňovala už při těch vánočních zvicích, že na to velikonoční neděli se nesmí vůbec nic doma dělat. Nesmí se uklízet, nesmí se pracovat na poli. Jediný, třeba když budete něco šít nebo žehlit, tak se vám podeberou prsty. Jo? A to je jenom začátek, podeberou prsty. A pak je tam třeba ta smrtná neděle, jak se udělají mládenci a děvčata, udělají tu panu z došku nebo ze slámy, teď ji nazdobějí těma vypouklejma vajíčkama a ulitama a jdou ji za vesnici hodit do potoka, jakože se, to už je pohanský zvyk, to už není církevní, ale už je daleko starší, že se hodila ta morena jako do vody a pak se museli rychle všichni utíkat zpátky do vesnice. A pozor, kdo doběh poslední, jistá smrt do roka, jo? A tak jsem si tak představovala, jak já jsem háji s těma kloubama. Smůle a při mý fyzický kondici, že bych byla jasná, tak by si člověk logicky řekl, no to se na to nevykašlo ani a nepoběžím. Ale pozor, ty předkové naši to měli tak jištěný, že když nejdeš utopit tu morenu, tak stejně do roka smrt, jo? Když se nezúčastníš. Takže vybrat si ty zvyky, které jsou jakoby... A pak je tam taková oblast zvyků, které jsou buď beránek, zajíček a tak, ty jsou takový jako trochu fekálního charakteru, že vám na zahradě nakaká zajíček, jako, že to jsem dělala s dětma hodně, to měli rádi. Ne, že nakaká, že jsem osobně poschovávala po zahradě různý dobroty a tak, který jsem pak ještě někdy v srpnu, v září hledala a děti
děti to hledali po zahradě, že jim to tam nakakal zajíček a na to pondělí velikonoční je opět tohodle typu pověra, že musíte mít něco novýho na sebe, nebo vás pokaká beránek. Zase ne zajíček, ale beránek. V tom člověk pak dostane trochu stres, co je kdy kaká zajíček, kdy beránek. A tak, když tak k tomu na... dojde, je vám jedno, kdo to byl už ve výsledku potom zase jako... A ten zvyk mi ze všech s tím nakakaným, pokakaným beránkem připadá nejsmysluplnější, protože to si nesmíte něco novýho koupit sám, ale musíte donutit někoho, aby vám to koupil. No, ano. Na Cibulce se dnes ještě dozvíte, proč jsme si na téma Velikonoce pozvali právě Martinu Hudečkovou. U nás doma je ten problém, že já nesnáším jaro a můj přítel Velikonoce. A jestli je na tom Hanka Křížková líp? Já Velikonoce, když jsem byla malá, tak jsem je neměla ráda a nemám je ráda ani vlastně teďka moc. Zůstaňte s námi až do konce. Paní doktorka Hudečková, ta bude Velikonoce slavit, myslím, co? Jako jedna z prvních? Ty je budeš bránit? No, tak u nás doma je ten problém, že já nesnáším jaro a můj přítel Velikonoce. Takže když se to sečte dohromady, tak ve výsledku já před ním Velikonoce tajím, aby se to moc nedozvěděl. Pravda, když už týden mu večer co večer nabízím vajíčkový salát, tak se tu a tam poptá, jako co, ale já to raději tajím, já jsem se to pokusila přetavit, ty zvyky, v něco, s čím by se dalo i v dnešním životě pracovat. No. Například to, že odletějí i zvony do Říma, mě inspirovalo k tomu, že jsem doma začala tvrdit, že tam nemůžeme zůstat. Že jestliže letí do Říma zvony, proč i my bychom si někam nezajeli? Chytrá, to si posunula ty nový věci ještě dál. Ano, takže my letíme do Budapešti. My jsme to malinko jako tak jako zvýchodnili, tento zvyk. Potom další věc je, že právě, aby mě ten beránek nepokakal, tak je nutno prostě Velikonoce, co Velikonoce si o něco říct. No, že je to tu a tam kožíšek, že jo. Pro boha, tu a tam plesová roba, to přece, že jo. Tak to je další. Když je to beránčí kožíšek, no, tak je zichr, že nepokaká. Já nepohrdnu i za ječinou. Ano. Skromná holka. Skromná, no. Takže to je další věc. A potom můj přítel pochází ze Slovenska a tam... Je nádherný zvyk, že u nás, že jo, pokud do poledne vás ti chasníci doma nevyhmátnou a jdou vás polejt a jdou vás sešlehat až odpoledne, tak já je můžu polejt vodou. Jo, to je takový krajový, že já můžu to. A Juraj právě přinesl ze Slovenska, že tam se polívalo voňavkama. Voňavka. Ano, podívej, tady máš. A to je další možnost. To je další možnost, jak proniknout. Tak jsem říkala, dobře, můžeš přijít odpoledne, ale s Diorem. Pane profesore, doktore, váš vztah k velikonočním svátkům? No tak já mám v celku kladný vztah, pokud mi někdo řekne, že jsou Velikonoce, protože jinak bych si nevzpomněl, ale jak Iva tady povídala o tom, o té smrtce a o tom závodu, jo, o tom dovsi, když už je Morana utopená, tak já mám dojem, že tam došlo k omylu, jo, že ten, kdo přijde poslední, ten zcela určitě neumře, protože se nenamáhá, jo. Toho prvního klepne. Ten se zjevně přepíná. To je pravda. To je právě ta zákernost těch starých tradic. Takže dobrý je být někde uprostřed, že jo? Protože to zemřu jenom trošku, že jo? Nebo tam, no, jinak já o Velikonocích tak vždycky řeším takový zásadní problém, že musím uplést tu pomlásku. No. Jo? A já vždycky zapomenu, jak se to dělá. Takže napřed si teda ořežu nějakou tu vrbu, kterou máme na zahradě a tam si jako naskládám, že ty proutky. A s kolika pletete? No to já právě nevím.
Jo, vy jste až takhle daleko s tou pamětí. Jelikož já jsem taková jako bytost chamtivá, tak já se snažím co nejvíc, samozřejmě. Ale nedokážu si vzpomenout, jestli teda to má být 6 nebo 8. Já vím, že je to sudý číslo, což mě překvapilo. A tak po nějakém čase, kdy se snažím z toho uplést něco a nevypadá to dobře, tak holt se vypravím k sousedovi, který to umí, aby mi to zase ukázal. Jo? Takhle on mi to předvádí, to pletení, každý rok. No a má to docela jako takové příznivé účinky, protože nezůstane jenom u toho pletení, taky si k tomu něco nalejeme. Takže vy máte hody doprovody už před těma svátkama. No, takže my tak jako pleteme, že teda on plete, já se koukám, jak se to dělá. Připijím a potom on, jak mi to uplete, že jo, tak já se vracím domů a už mám takovou dobrou náladu. Ale potíž je v tom, že zase nevím, jak se to dělá, protože se mi zatemnil mozek a tím pádem příští rok tam musím zase. No. Takže alkoholik z donucení. No jistě, velikonoční svátky vás donutili. Přesně. No, to je takový ten folklorní nátlak vedoucí k alkoholismu. Důležitý je... Důležitý je si ten chlad nějak zdůvodnit a že vy to umíte takhle sofistikovaně, to je jedině k dobru věci, že jo? To je... Haničko, jak ty to máš s Velikonocemi? Já Velikonoce, když jsem byla malá, tak jsem je neměla ráda a nemám je ráda ani vlastně teďka moc. To je dobrá parta dneska. Já mám totiž dva bratry. Starší bratry a se jednu sestru. Takže dovedete si představit, jak u nás to vypadalo, že bráchové ty to někdy takhle spletli někde tajně a ráno v pondělí to začalo a my jsme lítali opravdu zběsile kolem stolu. My jsme měli takový ten klasický obývák uprostřed stůl, takže to byly fofry kolem. To jsem ještě měla dobré klouby, jo, takže to šlo. No, ale oni nás chytli vždycky a střískali. Ale pravda je to, že zase se mi líbilo, že to bylo takový, celá rodina se sešla a mami dělala ty mazance uprostřed ten kříž. No, pravda je to, že jsme teda taky pochopitelně malovali vajíčka a tuto tradici já jsem přenesla už i teď do dospělosti. Já hrozně ráda barvím vajíčka, ale co je nehezké ode mě, že já nutím do toho své kamarády, protože oni ke mně v neděli i v pondělí chodí na návštěvu. To je jedno, jestli mě střískají nebo nestřískají, zkrátka všichni musí dělat vajíčka. No, on někdo přijde hodovat s tou pomázkou a teprve si musí sám vejce namalovat? No, to já už něco mám připraveného, ale jako potom nutím, aby si taky udělali svoji kraslici. Ale tohle to oni vědí a rádi chodí ke mně. Jo, rádi. Já jsem zrovna chtěl říct, že takhle terorizuješ svoje kamarády. Ne. Jestli ti není nápadný, že chodí rok co rok mín lidí, víš? Jako, že ne, ale zase půjde malovat křížkový. Ne, ale já mám docela dost pití právě. To jsi vybavená. Ano, to jsem vybavená. Jinak Vánoce, Velikonoce i Vánoce mám ráda. Já mám ráda všechny svátky. Ale ty tradice, pochopitelně na těch, o těch Velikonocích, je tak jako míňák. No to je pravda, no. Ale pozor, ono třeba jenom k těm vajíčkům, když barvíš, tak když dáváš těm koledníkům ty vajíčka a dáš jim to vyfouknutý, tak já to je vlastně, no, musí se dávat ano, plný. To je jako prostě vyfouknutý vajíčko, to může být jako dekorace, ano. Ale ty se třeba ty vyfouknutý dávali na tu mořenu jako symbol smrti. Červený vajíčko si děvče schovává pro toho, na koho si myslí, Jež. Aby si s nima nějak nehazardovala. A teď si, jo, a ty... Já jsem rozdala tolik červených vajíček. No, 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 protože myslíš na kde koho. Jo. To není jen tak, jako dávat ty vajíčka, to máš. A proč jsi mi to neřekla včera? No, se neptala. No, červené, teď všichni koukají, hele, mám červený odkřížkový, ona si na mě myslí. No, a co je modrý? Já jsem dělala červený, modrý a tam žlutý. Tam se mluví v té knížce, co vám o Velikonocích, jenom že jenom červený se dává. Tak to mě možná ještě překvapí, někdo a jinak je to asi jedno, co dáváš těm božralům. To je původně, na koho si myslí ve vyšším věku, na koho si vzpomen. Thank you.
Já musím říct si, že jsem taky jednou chtěla, taky mám nějaké ty knížky a tak jsem říkala, budou ty Velikonoce, já udělám kraslice, ale takové ty klasické. Takže můj kamarád Pavel Boček, doktor, který pěstuje, chová slepice, tak mě dodal úplně čistě bílý vajíčka. Já je vyfoukla, už to vyfouknutí je makačka. A potom jsem je octem jste mi jakoby omila. Odmastila. No, to se zeptej, Haničko, to slovo. A vzala jsem si jehlu a teď jsem tam malilinka tejma tečkama jsem dělala dírky, aby to vlastně bylo jakoby krajka. To je to neskutečná piplačka. Strašný, že to po té poslední dírce praskne. To se mi stalo, ne, zaplať vám po poslední, ale asi po hodině práci. No, hle, a co jsi říkala? No to tady nemusím říkat. Můžu líbí... říct rovnou píp, píp, píp. Já se lek. Ale mně se líbí, jak jsi popisovala, jak jsi dělala ty tečičky, tak Martina na tebe koukala jak na úplnýho blázna něco. No promiň. Tebe si nedobudu představit, že maluješ vejce, anebo jsi říkala, že máte vejce tak, potom ještě v tom ne, salátu. Ne, tak jo, to máme, ale ta výzdoba je taková. No problém je v tom, že já to svádím na to, že mě se od mládí poměrně hodně třesou ruce. Takže ta moje výzdoba... To by byla krajka. Problém je už v tom, že jakmile já začnu zdobit vyfouknutou kraslici, no tak to je nazdar, protože to je první dvě, tři tečky a konec. A ještě ji takhle roztřepu po celém bytě, takže to vůbec nedělám. A jakmile ty vejce uvařím, tak mi přesně, jak říká pan doktor, já něco zdobím a poslední čárka nebo něco a ono to rupne. Ale u nás teda já mám takový zvláštní zvyk, já vyrývám do toho vzory švýcarským nožíkem, malým kapesním. Ano, u nás to. Ale když vemete ten nožík a zkusíte dělat kulatý vzorečky, ono to moc nejde, ono to je hranatý a ono těch hranatých za stolik není, jo. A teď si ještě vem, že by vajíčko s tímto tvým vzorem bylo červené a někomu zhodala, to už je to úplně jasné. To je konec. Ještě no třesoucí se rukou. Právě, takže to je, myslím, vyčerpávající odpověď na to, proč já už nezdobím vejce. Paní docentko, jak je to s těmi barvami vajec a jaká je tam ta, jak se to správně dělá teda, co se rozdává, komu rozdává, vy to budete mít nastudováno. Myslím, že veškerý znalosti jsem vypotřebovala s tou červenou barvou, ale vždycky o těch tradici, to jsem ještě chtěla upozornit, že ty tradice a to dodržování těch zvyků je krásný v okamžiku, kdy jsou malí děti a mají ty rozářený očička, těšejí se na to a všechno chtějí dělat s vámi a malovat ty vajíčka, hledají ty dárky po té zahradě, ale je nutný bedlivě sledovat, aby člověk nepřetáhl tu dobu, kdy začnou ty děti zvedat oči v sloup a říkat, bacha, matka zase hledá tu knížku o těch tradicích. Právě my jsme začínali tím, že jsem jim tam schovávala ty lentilky a čokoládičky po zahradě a dneska už nejen moje děti, ale i vnuci tak vítají obálky. Je to smutný, ale člověk, aby je donutil hledat, tak radši dá tu obálku. To je příhoda. Je sice jarní, jsme s mojí přítelkyní s Evou Salcmanovou a s našimi tehdy malými dětmi a Dana Batulková s jejich Kubou a Eva Salcmanová s Krištofem. Byli jsme na výletě a šli jsme kolem Potůčku, kam jsem já jezdila malá a říkala jsem děti. Tady jsem já vždycky chodila s mým tatínkem a ulomili jsme si klacíček a hodili jsme ho do vody a on plaval a my jsme závodili, který klacíček tam bude dřív. A ty děti takou a najednou se zezadu za nám a ozvalo, to musela být prdel. Dnes se ještě dozvíme, na co se můžeme na jaře těšit. Všecko to raší, to je přeci nejkrásnější. Já se tetelím, já jsem jak dostihovej kůň. I jak vyřešit jarní únavu. Furt jsem unavená, tak už k večeru zase panáčka. No a když jsem unavená, jak si jdu lehnout, že jo? Zůstaňte na Cibulce až do konce. Ty jsi řekla, že jaro nemáš ráda. Jak to? My už na chalupě děláme. To tady poradila kdysi Luba Skořepová čaj z mladých kopřiv, rozumíš, i s těma kořínkama. Teď to louhujeme, podívej se ty vlasy a pampeliškovej med a všechny tyhle ty věci, které jako dětem se nám zdály divný a otravný, tak teď se k tomu vracíme. Ty nemáš ráda jaro nebo co?
No, já mám k Jaru takovej rozporuplný vztah, já nevím, no, protože vode všad furt teče voda. Všude teď básník říká, že ta zemina dýchá, no smrdí, hlína smrdí. Po mně se chtějí práce, jako jestli něco ta zahrada někdy chce, tak na jaře. Takže to je práce a možná už jsem tak malinko jako z dětství, protože já si pamatuju na situaci, kdy maminka se rozhodla, že nám udělá pěkné Velikonoce a půjčila si od sousedky krásnou formu na beránka, upekla něco krásného. Problém byl, že to nemělo uši a půl zadečku. Tak to bylo takový jako zvláštní. Nešlo to vyhodit z okna. Právě a stejně bych chtěla vidět toho odvážlivce v té rodině, kdo by se toho odvážil. A tatínek, maminka právě řekla, že teda bude pěkné to jaro a objednala si u jiné sousedky zase cibulky tulipánů. Pozor, cibulky, opakuju. Ano. Ne, že bych šplhala, ale cibulky tulipánů z Holandska a dole si je přechovávala podle nějakého návodu, že kdy nejlépe jako je zasadit a tatínek, který netušil, co to tam dole je, tak si z nich udělal takovej fajn pokrm s vajíčkama. A takže tatínek snět mamince ty cibulky, maminka upekla toho strašlivýho beránka a pak tatínek řekl, no to nám to jaro pěkně začíná. A já nevím, jestli to už ve mně není trošku. Že jsi to nějak sugerovala prostě. No, že to vidím tak jako depresivně. A nic pozitivního nenajdeš? Jo, sluníčko vidím, svítí konečně. Vidím, na tom je pozitivní, že přijde podzim a zima. To ani nikdo netleská po té hrůze. Tak jestli tomuhle někdo tleská, tak no, jistě, to je z morbidity. Mimochodem, vy jste se taky na ten velikonoční díl oblíkli, teda vy záříte. Kdyby to nezachraňoval, no ty máš barvičku, paní Iva, tu šálu. Já mám vejce. No, já mám červenou rtěnku. Pan doktor má hnědou košili, ono to možná, to už je od toho beránka? Přesně. To už je obarveno beránkem. Má tady někdo rád jaro, pane já, doktore? Prosím ano, vás, že... Já to nemůžu vůbec poslouchat, pro mě je to zahrada. Kdyby tekla voda, letos je takový sucho, já jsem úplně zoufala, aby nějaká tekla. Všecko to raší, to je přeci nejkrásnější. Já se tetelím, já jsem jak dostihovej kůň na startu, až prostě na tu zahradu vlítnu a jak se ta příroda probouzí, jak tohle můžeš, Martino, říct. A není to deprese? Ty jsi moc mladá. Jak to Pučino, nemladá to já a je mi pár. Rozumíš, sledovat ty stromy, ty první včelky, co se objeví a najdou no, si tu první... Všechno to štípe, boda. Teď letos těch klíšťat, jo, ty klíšťata. A to je prostě, nemůžu si pomoct. Já mám třeba opačný problém, jak vždycky chci. Buďte ráda, že se vás něco chytá. Ale až se bude říkat, na tu už nejdou ani klíšťata, tak... Možná to je to pozitivum. Já jsem právě chtěla říct, že já mám jiný problém, že jak se na jaře tak používají ty bylinky do té hlavičky, do té nádivky a všecko, tak já jsem tak vášnivej zahradník, že já jsem vymítila všechny kopřivy, já musím jít do šárky, teď se zase bojím, aby tam nebylo to klíště. Od psů pomocné. Od psů, jsem očkovaná. A tak, takže musím jít do hluboký přírody, abych našla trochu kopřiv, protože na mojí zahradě nenajdu jednu jedinou, ale trhám ty sedmi krásky, protože když na jaře sníte tři sedmi krásky, celý rok vás nebude bolet hlava, jo? První tři sedmi krásky. To je takových úžasných věcí na té zahradě, že to musíš k tomu dozrát ještě. No, ale je pravda, ty sedmi krásky, teď jsem si vzpomněl, že říkala prý někde Helena Růžičková, že sedm sedmi krásek denně dokonce a moje maminka to dlouho dodržovala. A jednou jsme byli, a to už je pár let, na návštěvě u nějakých známých a ty měli zahrádku, ale takový ten trávníček seseknutý opravdu ukázkově a my jsme na to koukali a naše mamča tam přišla a hned tak jako někam zmizela, vrátila se zpátky a oni nám potom říkají, no my to máme celý posekaný, akorát tady v rohu si necháváme sedmi krásky, šli a oni tam nebyli. A mamča zbodla. No.
mám čas bodla. Ale to je, když už jí teda pomlouvám, jo. Ale byli jsme v jedné luxusní restauraci, to tak jako naši rodičové dostali, ono to teda nesouvisí s Jarem, jo. Ale byli jsme ve velmi luxusní restauraci, aby to jednou zkusili my taky, tak jsme se tam tak jako decentně chovali. A maminka chtěla odejít na toaletu a sotva tak jako se jenom zvedla, už u ní byl číšník a nabízeli rámě, že jo. A ona říkala, ne, ona pak řekla, že myslela, že chce tančit. Ale, ale v téhle restauraci odváděl samozřejmě. A ona říkala, já si celou dobu říkala, kam až půjde se mnou. Co tohleto? Teď jí tam odved, ona se vrátila zpátky a šesla jako s tou kabelkou, jako dáma. Že? A teď se vrátila, měla úplně oči navrch hlavy. A říkala, představ si, to jsem nikdy nezažila. Tam v té míse, v té vodě plavala orchidej. A tatínek tenkrát jí, protože jí dobře znal, říká, nechala si jí tam doufat. A maminka vzala kabelku a se slovy jsem blbá jí ukázala. Jaro a vy ostatní, Iva tady rehabilitovala krásně. Jaro, prosím tě, teď to opravdu... Pro mě ne. Ale my jsme měli, jednou se nám přihodila taková opravdu žertovná velikonoční věc s Jarem, tedy související, protože moje žena prostě podlehla té zdobivé náladě. Jo, ona nejenom, že takhle jako vyfukuje půl roku před Velikonoce na ty vejce, že jo. To je hrozný pohled, jo. Je příšerný a teď se to musí schovávat, že a sušit a ono to není moc trvanlivý zboží, že jo. Na to skočí kočka a je prostě po tvaru. No, ale takže vzhledem k tomu, že tady tohle je přece jenom takové křehké, tak žena někde objevila vejce z umělé hmoty, barevný, a řekla si, že pošlu no, potom. Něco podobné, a ty byly větší, teda, co měla ona, jo. A řekla si, že to bude odolávat té povětrnosti a že prostě ozdobíme i zahradu. A tak to navěsila na třešeň, tam kam dosáhla, protože já jsem odmít. Je to už je cufíl. A samozřejmě jsme to tam zapomněli. A teď začali rašit, napřed to kvetlo, že potom začali rašit ty lístky a jednoho dne žena takhle se podívá a říká, Ježíš, my už máme třešně. A to byly ty červené. Co třeba, když jsme u toho jarní únava, přepadá vás tak to, nebo je to jenom výmluva? Mě nepřepadá, mě únava neopouští. Dámy, co vy máte, Haničko? Ty to nepocítíš, ty jsi pořád plná energie? Nebo... Já tak jako někdy mám únavu, ale mě to vcelku jedno, jestli je jaro, podzim, léto, zima. Jo, a jak to rozháníš? Co na únavu? Takový to, když opravdu vstanete a nechce se vám vůbec nemusím, nic. Když nikam nemusím, nemám žádnou práci, když mám práci jenom domácí, tak tu překročím nebo nevidím. A nové si udělám kýblík čaje, zůstanu v tom pyžámku nebo v noční košili, vemu si knížku, no a šupky, hubky, zpátky do postele. Když je práce, tak to člověk musí jako překopnout, no, dám si šampíčko nebo vínečko. Konečně, no. Povídáme si o jaru, ty nic. Ne, já jsem sklesla, když Anička ohlásila, že když je unavená, tak si dá čaj. No to promiňte, to vůbec nepomáhá, no, že to jo. Má. To jako když podle jsem... Podle toho, z čeho no. Je. No. Pozor, tady právě hrozí další problém, že je určitě z bylin. No a to je další moje kapitola. Byliny. No. Já nesnáším byliny. No, a proč tak... nesnáš? Ty nemáš doma, že šáhneš pro vazalku, že máš aspoň pažitku máš ale vlastní, jo, ne? Všechno sušený. Ale jo. Dobře zavřený. Ne, já nemám ráda byliny právě, jakmile je v něčem tymián, nebo tak. To je právě ta deprese. Já to nevydržím. Já
jí snad zmlátit. Chudák pan režisér, teda vám řeknu. No on je nesnáší taky. Vy dva jste se opravdu ale hledali jako. Ne, ale já s Haničkou souhlasím, prostě vstanu, jsem unavená, dám si panáka. Furt jsem unavená, dám si v oběd pak to šampíčko. Furt jsem unavená, tak už k večeru zase panáčka. No a když jsem unavená, jak si jdu lehnout, že jo? Já tu jarní únavu v tomhle teda, jako to je dobrý. Jo, ale ten tak panák je taky z bylin. Ne, tenhle ne, ten je teda jako z žita. No jo, ale já úplně slyším naše diváky teď, jak říkají, oni jsou představ si lidi, a to ti je zajímavé, který chodí do práce denně. To jsou ti věci, které si nemůžou dát ráno toho panáka, v poledne panáka, odpoledne panáka. Já si je tyhle lidi pamatuju, já jsem se jim narodila. Paní Ivo, vy a únava vás si dovedu představit jako, že neustále kmitáte. Já se o té únavě už málo mluvím, protože si nikdy nejsem jistá, jestli je to stáří nebo jarní únava. Tak s tím radši jako neopruzuju, protože si říkám baba, že by řekli, nebo tak, tak. Ale samozřejmě jsem unavená, ale já ji mám spíš tak, než vypukne tohleto. Jakmile už začne prostě se všechno zelenat a zahrada, tak mě, promiň Martino, ale mě zahrada neobyčejně nabíjí. Ano. Fyzická práce mě rozpumpovává, zapomenu na starosti a jedu, jedu. Tak já si na tu tvoji zahradu přijdu s tou skleničkou šampaňského sednout. Ty mám ale nejradši, no. Ale pozor, abys tam nenarazila na byliny. Tam bude nějaká máta, budou byliny. Nějaká sapirejka. Bylin, kam se podíváš? Tím se dostáváme krásně k jídlu, jarní jídlo, jarní recept. Ivo, vy jste mluvila o těch kopřivách, my to taky šviháme všude. Je něco takového, co si opravdu uděláte z radosti jenom na jaře, kromě těch tulipánů, které už měly být v zemi dávno? No rozhodně já dělám tu nádivku velikonoční, to je takovej, kde se právě využijou, jednak se dělá z vajec, pak z dobrýho uzeného a do toho všechny ty bylinky, co musím najít, vydlouvat, z některých je jenom kousíček, ale v té chvíli jsou po těch velikonocích jsou takový aromatičtější a tak. A to tam všecko nasypu a už jí umím za tu dlouhou řadu let. Dělám to domácí štěstí a každý rok do nich naperu ty tradice a tu nádivku a tím končím teda. Aničko, co tvůj velikonoční nějaký recept doporučíš? Já teda miluju kynutý mazanec, neumím ho, tak mi ho dělá sestra. Miluji velikonoční nádivku, nedělám ji, neumím ji, tak ji dělá moje sestra. Já si to odvážím, jo. Ale pravda je to, že já miluji ty bylinky, tak já je mám všude a miluji takový ty čerstvý salátky na jaře. A to je fakt, to je úplně i lahoda pro oko se na to dívat, na to, co jíst. A potom, co teda o velikonocích dělám, a to musím dělat i pro své známé, a to je jehněčí. A to já musím říct, že co já umím, ať už jsou to kolínka jehněčí, které musím dopředu objednat, protože je to takové podpultové zboží, anebo jehněčí takové ty kotletky, ty jsou takový bleskovka, na česneku, tymián, rozmarín a k tomu baby takový malinkatý bramburky, no. To je taková lahodka. No takhle, já jsem myslel, že jsi mi začala říkat baby, jakože tak tomu dělám baby. Baby, to je taková lahodka. Ne, ty už jsi o těch Vánocích mluvila, o tom jaká jsi kuchařka, že kamarádům vždycky jako a my zas furt nic. Zase nic a to si tu už po druhý. Teď jsem na to myslela, jak mluvila o těch Marokánkách, že dělá ano. Pro kamarády, že mi v životě nedala, teď jsem přemýšlela s tou nádivkou, když jí neumí, že bych jí dala. Já vím, ale tak jako to jsme si řekli o Vánocích, ale Vánoce budou zase až za 3/4 roku. A dáš Marokánku? No jistě. Ale tak přijď na nádivku. Přijedu. Jo. No pozor, teď to chci slyšet. Příště přijedu. Příště přijedu, kde je kamera? Příště přijedu a přinesu tác Marokánek. Jen toť aby. Toť přísahám. Takže já se těším na to. Zbyla ti ještě Vánočka nádivka. A tak tuhle tu naší partu, myslím, pozvu třeba i na dušičky nebo na nějaký jiný svátek. To takovej, je pěkný nebo téma. Jako, ne, a to je. Já dělám třeba věnce. Když jsme Vánoce, Velikonoce, já to, nebo jaký svátek, tak jako byste se na svátek práce. Vy jste říkali upálení mistra Husa, to je blbý. No to nevím, jak bychom svátek práce nemůžeme, to by Martina k tomu neměla co říct. Nebo čarodějnice. Prosím.
Vy jste načala to upalování, no. Jo, no, samozřejmě. Jo, jsou, no, jsou i krásné čarodějnice. Teď hledám vhodný oslý můstek pro to, abych tě poprosil, aby si zaspívala. Ale tady z toho... A to je blbý. Normálně to ukončíme. Normálně končíme debatu. To ano. S Hankou nemá nic společného nic. A zaspívá. A tentokrát nám všem udělá velkou radost, protože prosil jsem jí několikrát, aby jí zaspívala. Dneska jí konečně zaspívá. Ano, zaspívám vám všem písničku Harlekin. A bude to čarokrásný zpěv. Čarokrásný, ano. Dámy a pánové, přejdeme se na cibulce. Hanka Křížková. Když kvete město soumrakem, jdu ven. Jdu tam, jdu sem a vždycky někým jsem. Je ptiškou tu vrahem v buřince. A proč pak nechci cvíli blázincem? Jsem klauna Harlekín, jsem bez tváře. A jméno mé se deštěm rozmaže. Tak po kavárnách ploužím na večer. A opilci mi říkaj, člověče. Vyslyšem ho do náha. A bard se rychle změní v arénu a bouchne špunt a já jdu na scénu a špásuju a fóry vymýšlím, co nesví se to v mase klauna svým. Už nejsem nikým z horní pavlače, ten hňup, co nad sebou se rozpláče. Řve sál a hrajou tuž a sukces mám. A páni s flaškou křičí, směj se nám! Harlekine, Harlekine, svět je vzůr nohama. Harlekine, Harlekine, vyslečem ho do náha. Finále se blíží s účtenkou a ten i ten jde domů s milenkou. Já ptám se, kdy sejdeme se zas a z taxíků se ozve, vem tě čas. Pak zhasne se a flitry jsou ty tam a na puse jen rudou švouhu má. Se zimé, to prosím, ještě ne, ještě ne. Harlekín je zvíře raněné. Harlekíne, Harlekíne, svět je vzůr nohama. Harlekíne, Harlekíne, vyslečem ho do naha. Harlekíne, Harlekíne, svět je vzůr nohama. Vyslečem se do náha. Ahoj! Hanka Křížková. Teda ty máš páru, kde to bereš, to je úžasný. Jaro, Jaro! Ale takhle rozjetnýho doktora Šmolda se ten jel celým tělem. Našimi dnešními hosty byla paní docentka Hitnerová, velmi děkujeme. Paní profesorka Hudečková. Počkej, já mám tady jednu. Ale ona bude, ona... Já ti to dám i s tou vázou! Jo, jo! Jo, jo. Ať mají nějakou škodu. Ještě, že máte ráda vodu. Ano, mám ráda vodu. Pane doktore, to je pro vás. Tak. Mějte se krásně. A doufám, že se zase za týden sejdeme na cibulce. Mějte se hezky. Nebo počkejte. Máme ještě vteřinku kratinké velikonoční přání na závěr, paní Ivo.
Přeju vám, abyste si jaro užili a načerpali ze sluníčka energii, aby vás o ní nikdo nepřipravil a také, aby vás nikdo nepřipravil o dobrou náladu. Děkujem. Já přeju všem hospodyňkám, aby se jim povedli beránci s ušima, aby jim manžel nesežral cibulky tulipánů a vůbec, aby se jim to jaro, no dobře, no, vydařilo, protože zase přijde podzima, zima. Pane doktore. No já popřeju všem koledníkům, aby se nepletli při pletení pomlásky. Děkujeme. Odsaď to vypadá, jako kdyby se urval hlavu plameňákovi. Aničko, no a já přeji všem dívkám a ženám, aby nebolela zadek, jako mě dneska, aby zkrátka je tolik nevyšlupali a když, tak velmi něžně. Děkujeme. Mějte se krásně, za týden na viděnou.